Historické objekty Cavalier 2, Retrenchment 5, dělostřelecká kasárna a jízdárna budou v letech 2010 až 2013 v Terezíně revitalizovány za přispění půlmiliardové dotace z fondů Evropské unie v rámci projektu Ministerstva kultury Vracíme památky do života. Rozhodnutí o poskytnutí dotace stvrdili v terezínském hotelu Memorial svými podpisy ministr kultury Václav Riedlbauch a hejtmanka Ústeckého kraje Jana Vaňhová. Příjemcem dotace je zájmové sdružení právnických osob Terezín, město Změny. Jehož členy jsou Ústecký kraj a město Terezín. Předsedkyní správní rady je pak paní hejtmanka. Město Terezín je jako jediné z regionů na kandidátní listině pro zápis na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Projekt Terezín oživení historických památek je zaměřen na vzorovou památkovou obnovu předem vytipovaných ohrožených objektů. Nově rekonstruované prostory budou využity pro stálou výstavní expozici, jež bude zahrnovat tematiku historie života obyvatel pevnostního města, historické expozice, dokumentaci stavebních technik a pevnostní architektury. Zároveň zde budou k vidění ukázky řemesel nebo částí vojenského výcviku. Vše bude realizováno prostřednictvím speciálních tematických prohlídek. Základním kamenem projektu jsou smluvně uzavřená partnerství, která zajišťují novou obsahovou náplň, která bude probíhat v části areálu pevnosti Terezín. Vybrané prostory pevnostního města Terezín tím získají novou funkci. Plánovaný termín dokončení projektu je rok 2013.